4 epizody představili všech 8 bojovníků. Slováci zvítězili 3x. Češi jen jednou. Gabi, ty čo, máš chuť na někoho? Ano, mám chuť na někoho. A na koho? Kdo pojede domů a kdo bude bojovat o finále? Já prostě nevím, co mám na to říct. No. Já už jediný vím, že do toho semifinále půjdu. Rozhodovat bude trenérská dvojice. 10 zhybov vykonává první trenér, která vyhraje další výzvu. Následují mrtvé ťahy. Oktagon, výzva trenérů, už v pondělí večer.